Nazdar YouTubeáci, toto video navazuje na video o grafické kartě, kde jsem se z lenosti nepodíval do VGA konektoru. Tak, teď se dáme do toho. Podnětem pro vznik tohoto videa byl komentář u videa o grafické kartě, že přece v D-subech se taky vyskytují pozlacené piny. Ano, to je pravda, to se nám potvrdilo i ve videu o rozdělávání základní desky z notebooku, kde jsme ve VGA konektoru, což je typ D-subu, našli pozlacené piny. Nicméně je to pravda u tohoto konkrétního případu. Ošidil jsem vás, na to se spolu můžeme podívat. Rozdělání poměrně jednoduché, nekomplikované, stačí páčivým pohybem servat plastovou krytku a dostanete se na samotný městský D-subu. A tady už z toho trháme piny. Všechny ty piny vypadají, že jsou stříbřitě lesklé a žádné pozlacení na nich nevidím. Je tedy otázkou, co se vyplatí každý D-sub rozdělávat. Mně osobně se vyplatilo dobré osvětlení a lupa a vždycky daný D-sub rozkoumat, zdali je nebo není pozlacený. No a potom, když není, tak se samozřejmě vyplatí ho na té desce nechat. Jednak vám to zvýší hmotnost desky, jednak vám to usnadní práci a taky proč to rozdělávat, pokud tam nejsou pozlacené piny. Tak jo, to by pro tentokrát bylo vše. Děkuji vám za pozornost, byl jste skvělý, budu se na vás těšit u dalšího dílu, který samozřejmě vyjde pravidelně. Takže ještě jednou díky a hlavně mějte se super. Ještě jednou díky moc za pozornost, byli jste skvělí. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Máte-li čas, podívejte se i na moje další videa. Chcete-li videa dostávat pravidelně každý týden, přihlašte se k odběru. Tak naschle u dalšího dílu a mějte se super.